Každý druhý vexlák dělá práskače, to je notoricky známá věc. Za to je poldové nechávají dejchat. V duchu jsem zavrtěl hlavou. Kriminálka nejezdí v bavorech. Tohle jsou vexláci. Jenomže co mi můžou chtít? Přibrat do party? Nezájem. Jsem samotář. Organizace je dobrá věc, ale jakmile jeden její článek praskne, veze se v tom celý řetěz. Pánové, povídám proto, sice nevím, za co vděčím tomuhle pozvání, ale jestli vám jde o to, abych hubudrž Zarazil mě kluk na předním sedadle. Řidič zařadil jedničku, pomalu se rozjel, na křižovatce dal přednost autobusu a pak to se šlápnul.